Čau tady lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa a dnešní video bude pro mě strašně speciální celkově tady pro ten kanál doufám, že i pro vás protože mi tady přišel balíček od YouTube a dneska ho společně rozděláme jenom tady ještě musím sundat ty adresy, co tady jsou OK, tak jsem se rozhodl, že kašlu na adresy, protože mi to moc nejde oddělat, takže to prostě ukážu, až to rozbalíme a jenom bych vám chtěl říct, že teďka nevím, jak mám vyjádřit svoje pocity, protože uh, jsem na jednu stranu strašně natěšený, na druhou stranu jsem z toho vystresovaný a protože už mi to tady leží asi týden a nikdy jsem neměl úplně takovej ten uh, Prostě že teďka to půjdu rozdělat, trošku jsem se toho bál A uh, nevím, prostě mám takový, mám takový zvláštní pocity z toho Protože jsem na to čekal dlouho od té doby, než uh, mi to poslali Jelikož mi to nepřišlo hnedka po 100 tisících Jelikož na mě zapomněli nějak v systému, tak jsem se jim musel ozývat A teďka to prostě nedávno přišlo A... Uh, řekneme si prostě k tomu víc, až to otevřeme, jo. Toto prostě je něco, co jsme tady na kanále dokázali společně, takže to prostě jdeme takhle všichni naraz otevřít a jsem sám zvědavý. Tak jo, jdeme na to. Já to tady takhle předělám rukou, kdyby to náhodou šlo vidět, tak. Teďka si vás dám tady trošičku dál. Tak hele, zatím jako nic nevidím, jo. Zatím nic nevidím. Jak to tady vám dá, to tak? Uf, ledě, odděláme to spolu, jo? Odděláme to spolu. Jdu na to. OK, jasný. Tady je ten dopis, který tomu dávají. Wow! Ok, ještě se nebudu dívat, ještě se nebudu dívat. Vezmu si ten papír napřed, vezmu si ten papír. Jenom v rychlosti to projedu. Tohle je strašně pěkný, já mám pocit, že tohle dělávali taky dřív trošičku jiný. Je to na strašně pěkným papíru a ten button, na který jsem se ještě úplně nepodíval, tak je taky jiný než byl dřív. Já si pamatuju dobu prostě, kdy jsem se koukal pět let dozadu na úplně takový ty největší OGs, ty co tady prostě jsou strašně dlouho, na ty, kteří tady prostě vydávali a sledoval jsem je. Pamatuju si, kdy jsem si říkal, že toto je prostě neskutečný jako dosáhnout, že to snad nikdy jako mít nebudu. A pamatuju si, jak jsem sedm let dozadu prostě vydal svoje první Minecraft video, který jsem vydal úplně na jiný kanál a vlastně jsem začal vydávat videa o Fiko tady na ten můj kanál před 6 rokama. A tady vám to ukážu, pokud byste si to chtěli přečíst, tak si to můžete stopnout. Nicméně je to prostě o tom, že jsme dosáhli těch 100 000 odběratelů, což uh, někteří kreatoři jako si nedokázali představit prostě a dotáhnout a že zatím plno práce a že mi gratulují a přejou dál a dál, že můžu prostě pokračovat a taky hlavně, že za těma čísla jsou uh, prostě vy, že jo. Vy jste za těma číslama a já se toho neskutečně vážím, že mě sledujete a že jste každý z vás, to se nadíváte na moje videa, dali odběr a byli jste každý z těch 100 tisíc lidí nějak ovlivněni mojí tvorbou, nebo že jste to prostě viděli, což je, což je neskutečný. No a teďka to odkládám a jdeme na to nejdůležitější, na co se těším úplně nejvíc. Tady ještě nějaká vizitka, to je asi toho, kdo to dělá. Oh my. Tady vytáhneme to z obalu. Je tam napsaný Jakub Destro správně. Je tam napsaný Jakub Destro správně. Dívejte na to. Ty kráso. Lidi, já nemůžu. Já prostě nemůžu. Je to strašně pěkný. Mám z toho obrovskou radost. A chci jenom, abyste věděli, že tohle je tady díky každému z vás, který se díváte. Já neskutečně si toho vážím, protože tohle je věc, kterou jsem si nedokázal představit, že někdy zvládnem. A byl to můj sen dělat prostě tady tohle a poslední dobou se to daří čím dál tím víc. A strašně si vážím každého jednoho z vás, kteří se na ty videa díváte, protože je to strašně hezký od vás, že mě takhle podporujete v té tvorbě, že je vás tady tolik. Takže děkuju, děkuju vám. Ještě v době, kdy jsme překonali těch 100 000 odběratelů, tak jste dělali úplně obrovský hype na Instagramu, v stories, že jste to všichni sdíleli, jak už to bude, a tak to bylo prostě úplně strašně pěkný. A taky děk, já nechci jmenovat vyloženě jména, abych na někoho nezapomněl, ale prostě děkuji všem, všem, všem z vás fanouškům, všem klukům, se kterými točíme videa, prostě všichni, kteří mě nějakým způsobem ovlivnili v té tvorbě. A já jsem strašně rád, že těch několik let dozadu jsem přešel takový ty hejty, ty keci. A tak to, to prostě nemám dělat, jak to nikam ne nevede a prostě jsme to dotáhli až semka a je to, je to, prostě skvělý a děkuji vám moc ještě jednou. Je to, je to paráda a nesmírně si toho vážím a stále se budu držet s tím pravidlem, že bez fanoušků, diváků, prostě sledujících by to nešlo, nebylo bych těma odběratelma tam, kde jsem teďka teď, bohužel někteří youtubeři a mi přijde, že si lidi úplně neváží, ale já jsem si stanovil před několika rokama nějaký pravidla, se kterými se chci držet, nechci je porušovat a pokud bych je někdy porušil, tak prostě bych to radši nedělal. A mě se úplně klepou ruce. Ah. Lidi, tak to tady máme. Někdo mi psal nějaký komentář, že bych si měl trošičku změnit nástěnku, že už je taková dlouho a to, tak možná nějakým způsobem to tady za mnou lomeno bokem, když točím tady z jiné strany, tak to asi uh, trošku předěláme, protože tady máme asi nejvzácnější věc, kterou tam můžu dát, že jo. A uh, jo. Prostě pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám líbilo, tak tam plesněte like jestli náhodou ještě nejste přihlášení odběru, tak budu moc rád, když se tam přihlásíte. A určitě sledujte Instagram a přidám tam nějaký fotky asi tady s batnem. Tak jo, děkuju vám moc ještě jednou. Mějte se hezky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau, čau. Mám fakt radost. Mám fakt radost. Ještě takhle. Jsem to měl pod mikinou 100 káklav lidi. Je to tam.